Fandíme hned na začátku. Celá SR na potech. Piráti Chomutov. Za podražení hráče Klapy Ořej číslo 72. Trestné střílení 19, vyloučí hráč týmu Piráti Chomutov, Tomáš Hyka číslo 16 na 4 minuty za vysokou hůl. Tomáš Král. zápase 31-39. Branku střílel Žejdo Lukáš, číslo 78. Dámy a pánové, skončilo utkání. První zápas předkola playoff Tipsport Extraligy. Piráti Chomutov, BK Mladá Boleslav 1-7, po třetinách 0-4, 1-3 a 0-0. Branky za hosty třikrát Tomáš Hyka, po jedné brance přidali Petr Vampola, Jakub Klepiš, Lukáš.